Hra skončila, kide. Vzdej se. Schovej se! Tak, teď máš problém. Postav se, ty sračko, kupek. Čuráku! Pizza? Pokud by Bůh chtěl, abych doopravdy žil, nenechal by komunitu, aby mi tohle udělala. Jen se snažím pomoct. Je mimo limity. Podívejme se na to, malé kůže. Budeš brečet? Pizza? Helikopter, helikopter! Jsem nejlepší. Jar, tak to bych se hádal. Nikdy nepodceňuj piráta. Tak ty si vážně myslíš, že seš nejlepší? To určitě. Chtěl bych tě varovat. Potopím tě i s celým tvým egem. Kryžumu. Ještě, že seš pokazala v pravou chvíli. Odebírej. Ovex the sheep. Hned. Jo, protože má nejlepší videa. To ne. Ale jo, je to dokázaný. Přesně. Má nejlepší na videa v Česku a tím se jako nemůžu dohadovat. A navíc je hot.